Přesně 100 automobilových posádek si přijelo do Zlína své síly. Mezi piloty jasně zářily 2 zahraniční hvězdy. Enrico Bertone přijel zvítězit a potvrdit tím svou letošní suverenitu v českém mistrovství. Zdejší rychlostní zkoušky považuje za nejkrásnější z českých soutěží. Jedinou jeho starostí je, aby neudělal zbytečnou chybu, která by ho stála první místo. Samotná jízda bude podle něho velmi obtížná, protože cítí blízkou změnu počasí. A co na to Finn Vitanen? Vaše Barunka má ve Finsku velmi dobrý zvuk. V evropských soutěžích jsem společně se spolujezdcem Letonenem většinou dojel v první desítce. Na světové soutěži ve Švédsku jsme byli letos 17. Jsme také mistři Finska v rally sprintu, tak doufám, že si neuděláme ostudu. Trať je podobná naší domácí. Chceme dojet do 5. místa. Startovnímu poli jasně kraloval vedoucí jezdec seriálu mistrovství Evropy Ital s českou licencí Enrico Bertone. Se spolujezdcem Chiapponem jedou v barvách zlínské stáje Toyota číslo 1. Pořadím chtěli zamíchat i slovenští jezdci. S Fordem Escortem startuje posádka Chovanec Kurus. Po předcházející rally Bohemia zatím uzavírá českou desítku premiantů se Škodou Felicí Kitkar, dvojice Štolfa Fanta. Své umístění si však před startem netroufli tipovat. Stříbrné Audi startovní číslo 5 vzbuzovalo obdiv. Za jeho volant usedl vítěz Barum Rally v roce 1993 Rakušan Raimund Baumschläger. Při tréninku se mu porouchalo servořízení, náhradní součástky mu kolegové přivezli až z Vídně na poslední chvíli. Jen tak stihl vůz včas předat k technické kontrole. Jeho spolujezdec Loidl nám prozradil, že by se chtěli stát hlavními soupeři Itala Bertoneho. Tak jako výkony jednotlivých jezdců rally, tak i její počasí je často nevyzpytatelné. Dešťová ruleta se roztočila zanedlouho po startu. Rychlé zatáčky se rázem staly polikači cenných sekund. Zapotili jste se trošku při té nenadálé bouřce? A tak určitě trochu jo, jednak jsme to jeli na hladkých gumách, takže se nedalo moc pospíchat a muselo se hrozně opatrně, aby jsme nikdy neskončili v Pangejtě. Ale nic, máme to za sebou, jedeme dál, dobrý. Zapotili jsme se velice moc, protože jsme na takový jedny velký kaluži jsme ulítli z cesty, naštěstí tam bylo jenom rovný pole, takže jsme byli trošku v poli chvíli, ale jinak to už bylo dobrý. Déšť nevadil jen Rakušanu Baumschlägerovi. Jelo se mi výborně, měl jsem na to vhodné pneumatiky. Až do 3. rychlostní zkoušky podle předpokladů jasně vítězila posádka Bertone Chiappony s náskokem 17 vteřin před druhým Baumschlägerem. 4 vteřiny ztrácel v tuto chvíli na druhé místo Stanislav Chovanec. Loňského mistra středoevropské zóny zdržela ulomená řadící páka. Techničtější RZ by prý vyhovovaly Jindřichu Štolfovi. Tady se mu mnoho nedařilo. V první etapě klesl až na 12. místo. Mazda Familia číslo 11 patří české posádce Zelinka Pelc. Deště obouvání hladkých pneumatik. Na konci první etapy hájil až 4. místo. 8 rychlostních zkoušek první etapy je za námi. Jen pro rekapitulaci první místo si udržela posádka Bertone Chiappony. Na druhé překvapivě dosáhlo anglické duo Pattison Monaghan a třetí si obhájili slovenští jezdci Chovanec Kurus. A bramborový dojeli v pátek večer Rakušané Baumschläger a Loidl. Teď jsme sice čtvrtí, ale to nevadí. I nové servořízení funguje velmi dobře. A tak bych se zítra především technické problémy. Pohledy některých jezdců slibovaly nevšední divácké zážitky a boj na ostří nože. Na piloty čekalo 14 rychlostních zkoušek, tedy mnoho příležitostí k dosažení lepší pozice, anebo naopak k její ztrátě. Mnoho fanoušků si s 23 získal Angličan Pattison, který v některých RZách překonal dokonce i pilota číslo 1 Bertoneho. Za to Finnu Vitanenovi se vůbec nedařilo. Propadl se až za 15. místo. Enrico Bertone si v polovině druhé etapy upevnil postavení téměř 2minutovým náskokem před svými pronásledovateli. Michal Gargulák opět potvrdil, že jezdí především pro efekt. Potlesk si zaslouží.
Špičkoví jezdci projížděli s přehledem, slabší měli v některých okamžicích problémy. Barunku se mi už dlouho nepodařilo dojet a vlastně tím, že šlo pršet, tak ty podmínky byly velice těžké a sázel jsem hlavně na jistotu, abych dojel do cíle. Podařilo se a posádka hájící barvy Slovenska Chovanec Kurus si dojela na Zlínské náměstí pro bronz. Snažil jsem si jet bez chyb a co nejrychleji. Majka Patisona jsem porazil i přes jeho páteční náskok. Stříbrnému Audi se nejlépe hodí právě stříbrný věnec. Přebírají ho Rakušané, Baumschläger a Leudl. Jsem spokojen a velmi šťastný. Potlesk za prvenství v jubilejním 25. ročníku Rallye Barun patří italské posádce s českou licencí Bertone Chiapponi a vozu Toyota Celica.